Jo, a drží ale. Já ještě zaberu ruce, že tam nic neděláš. Takhle ho stáhnu zoomem, aby to bylo vidět. A dáme mu lízat osmičku. Či pěkně je to na tobě vidět, jak se ti tlepe triko a jak si s tím poradí. A je docela silnej vítr. Přestal jsem vidět, byl moc daleko, tak jsem mu dal návrat domů. A už mastí. No, ale furt nevidím. Je bomba. A stojí. Ale Číňani mě převezli. Nejdu, nejdu.